Takže ahoj všichni, vítám vás u tohohle videa. Tohle video bude rozbalování balíčku od LPS Migi 11. No, úplně rozbalování to asi zase tak nebude, jelikož jsem se snažila natočit video, jak ten balíček rozbaluju, ale nějak se mi to nevyvedlo, takže teď vám tady jenom ukážu, co všechno v tom balíčku bylo a tak dále. Takže jako první je samozřejmě dopis. Ahoj, jsem moc ráda, že se dáváme balíčky. Děkuji za ten domeček, už jsem ho využila. Bydlí tam Emily. Přeju ti 1000 odběratelů. Jsi ta nejlepší youtuberka a nejkámoška. Máš balíčku. Dopis, obrázek, šuplíky, časopis a pár bonusů a gumičky a knihy. A jako další je obrázek. Vypadá teda nějak takhle. Tak a teď už se vrhneme k těm doplňkům. Takže jako první jsem dostala spoustu barevných gumiček. No, prostě gumičky. Jako další polštářek, časopis a tohoto céčko. Potom jsem dostala takovýhle nabarvený kamínky a ulitu. Potom jsem dostala tuhletu úplně boží skřínku. Já to teda budu používat jako noční stolek. A je fakt úplně mega. A jako poslední jsem dostala tuhletu úplně boží palandu. Já jsem teda za ní fakt moc ráda, to je úplně boží. To dát fakt strašně moc velkou práci. Vážně moc děkuju. Ta palanda je zkrátka nádherná. Takže já ti vážně Migi moc děkuju za celý tenhle ten úžasný balíček. I za ten dopis, i za ten obrázek ti moc děkuju. Zkrátka za všechno. No a to by bylo vše pro tohleto video, takže já doufám, že se vám líbilo a uvidíme se u příštího videa. Ahoj!